Tentokrát si zahraju hru James Bond, Zítřek nikdy neumírá. A myslím si, že je to hra, kterou už jsem jednou minimálně hrál, nebo spíš bych řekl zkoušel, protože jsem ji jenom zkoušel. Ale jestli je to opravdu ona, to se dozvím za chvíli, protože jsem ji ještě nepustil. A jdu na to teprve teď. A navíc si myslím, že pokud ji znám, respektive pokud jsem ji hrál, pokud je to ona, tak jsem ji hrál stejně tak asi půl hodiny. A ještě k tomu myslím, že na Nintendo 64. V emulátoru. A ne na PlayStationu, takže uvidím. Takže je to z roku 99. To je o rok starší než ta minulá hra na PlayStationu taky. Ale zatím to vypadá stejně. Ten úvod. A dost podobně. No jo, tak. Tohle už jsem taky viděl u té minulé hry. Tohle ne, to je nový. Tommy Tallarico Studios. Ještě bych si to mohl dát potichu, aby to neřvalo do mikrofonu. Takhle by to mohlo být dobrý. Tak, máme tam nějaký kazy nahoře. Doufám, že tady bude taky Pierce Brosnan. A ne nějaký jiný. Oh, no je tam. A vypadá to, že je to úplně stejný styl té hry, že to zase se to prolíná film s hrou, což je dobře. No škoda, že nejsem fanoušek Jamesa Bonda, by to bylo super pro mě. Ale je to starší hra než tamta, takže bude asi o něco horší. Tak jsem zvědavý, jak to bude vypadat. Jinak tenhle film jsem taky viděl, ale asi taky jenom jednou, možná dvakrát, ale už je to hodně dávno. Tak podíváme se do Option. Tady to bude asi... Tady to vypadá úplně stejně, se zdá. Akorát, že já jsem tam měl předtím L2, R2, jo, to je ono. Úkroky. Ale tady máme změnu. Trojúhelník vybrat věc. Kolečko podívat se na cíl. Použít čtverečkem. Tak tady si neměním zbraně. Zajímavý. Muzika, co je tohle? Jo, to jsou videa. Movie. Jako mov. Zvuk. Jdem zpátky. A nová hra. Zase budu agent a podobný výběr misí, akorát, že jich je tady míň, o jednu, se mi zdá. No tak jdu na to rovnou. Nějaký ruský outpost. Mám dojem, že je mi to povědomí, tohleto. Takže to možná bude opravdu ono. Ale já to stejně poznám jenom podle jedné scény, že tam jdu přes takový mostek. A jestli to tam tady nebude, na začátku, to nebude ono. Your first job is to laser designate the dish for an immediate airstrike. Remember to keep a safe distance from the target. No, v tom dalším dílu jsou ty briefingy teda zajímavější. Tak co, řeknete mi taky, co dostanu sebou? Asi ne. Tak nic, no. Tak zatím nevím. Ruská hranice. Takže to má nějaký lak na ovládání. Dám do strany, až potom se to hne. Jo, jenže já jsem tady, jo, takhle sniper. Tak já ho snipnu. Tady tu hromádku pixelů.
všechno. Něco je. A není to FPS hra, je to TPS hra. No, taky vybuchuje. A nebože. Ježíš Maria. FPS by bylo, ale jak tak koukám lepší. Tady s tím se někam trefit. Bednu nábu jsem si sebral, dobrý, tak můžu rozsekat tady ten sud. Můžu. A tenhle, co hoří, to už asi nebouchne, ne? Bouchne. Samý lékárničky, to se mi nechce líbit. To bude asi zlý. Já se ještě tady podívám, jestli tady nemám zase nějaký speciální navíc volby. Sniper mám v základu obrácený, což se mi líbí. Kamera. Free, jo. Co to je? To asi nechci, tuhle kameru. Když dám dolů, tak jdu prostě k sobě. A teď už mám zase tu starou kameru. Tak ji nemusím měnit, když už ji mám zase zpátky. Kolečko odevřeme. A jdu snipit. A kdyby to byla moc velká sniperka. To je sniper mod, to není sniperka. No. Do ruky. Nestačilo mu to, já jsem si to myslel. To ho zabiju normálně. Saka. On mě střílí samopalem. Tak, všechno tady vyložili. Tohle asi bouchne. Já to zničím u dálky, radši u toho nebudu. Nemám život moc tamhle. Tak to se jo. Jak to? Jo, to ono mi takhle blbě ubejvá. Hajzle jeden. Takže to zelený mám život, no žlutý už nemám. No to je divně viditelný teda, tady něco zahodila z toho. Počkat. Aha. Ježišmarja. Jak to použiju? Křížky má asi těžko. Tohle se zapíná, že držím trojúhelník. Laser dot asi. Medikit. Aha, čtverečky se používají tamhle ty věci. Takže když použiju laser dot. Že to bylo rozdíl oproti tomuhle, to teda nevím. Vypadá to úplně stejno. Takže radši si tam nechám tady to. Bedínka, to znamená, že ji zničím. Vyplejt vám na tom náboje, bude mi to k ničemu. Nebude, vesta. A tady vevnitř něco najdu. Sniperka, no úplně jako sniperka to neznělo teda. Jestli náboj ukažte, jak to vypadá. No. Nechám si zatím tohle. Ježišmarja, kde jsi teď vzal? Další. Takovej zvuk. A hele. Ty párchante, já tě vidím. Jenže já na tebe vyzraju. Možná. Jo, ty tam dejcháš. Si dodejchal. Vyhodil kopita do vzduchu a je po něm. Tak. Ježišmarja, tohleto chození to nebude dobrý. Je to takový rozjížděcí, že já zatočím a on teprve potom pomalu a pak... Co se děje? A tohle znám, takže tuhle hru jsem hrál.
Nevím sice, co se děje, ale přijde mi to prostředí půvědomí. Že to samo zaměřuje. Neměl jsem, doufám, chytit ten vrtulník. Potřebuji sbírat věci, tak nemám čas na nějaký vrtulníky. Co je zase? Kde se tady berou ty lidi? Nebyl on tady nahoře někde? Nebo vevnitř? Dovnitř se asi nedá. Ale tady bude zbraň. Jo, Vesta je tady. No. To bychom měli, já nikam nic nevidím samozřejmě, kam jdu. Ale to vůbec nevadí. Spůjdu tady za vrtulníkem dál. Normálně bych se šel třeba podívat sem, ale tady vím, že nic nebude. Je dokonce neviditelná zeď. Tamhle to vypadá jako člověk. Dokonce jako víc lidí. Maskovaný. Tenhle se ne... Už se hýbe. Tak uděláme nejdřív tohle. Ježíš, co tam mám za zbraň? Tohle jsem chtěl. No ne, že by to mělo extra větší přiblížení, ale snad toho to zabije hned. Co to mělo být? To jsem nechtěl úplně. Jsem chtěl sakra toto. Tak já ho trefím ostřelovačkou dozad. On po pár sekundách si toho teprve uvědomí a jde za mě, místo aby umřel. Přes tu postavu vůbec nic nevidím, to je hrozný. Prostě někdo zabíjí. A za chvíli mě zabije. Proti svému dvě lékárničky. Šmídi jsou tady všude. Že s tímhle mířením to je hrozný. No to není auto a jim to nesejme. Zde schovám za barák. Vevnitř někdo bude stejně. Tak. Teď už snad budu trošku v klidu. Tady si navíc vemu vestu. Tak a teď je můžu v klidu oddělat. Pokud dokážu vyjít ze dveří. Já si vemu. Samozřejmě ostřelovačku. Tamhle nahoře. Do kebule jednu, hezky moc spadnuli dolů. Spadnul sice dolů, ale nespadnul ke mně. A tamhle nějaký sud. To na mě neskoušej, protože pak já to takhle přijdu a takhle tě pokosím. No, nebylo to moc profesionální, ale dobrý. Soudeček jsem zlikvidoval, tady v tom by mohly být náboje. To bude 007. Extra life, no tam je platný, když nebudu mít náboje, ježišimara, kde se tady berou dole. Je tam jeden, se někde narodil. Teďka já budu nahoře. Ty budeš umírat dole. Asi to, mi to nevíde, tahle taktika, tak radši rychle dolů. Kde je to Barchant? Konce dva. Maria, to je hrozný ovládání. To zatáčím. Zalagovaný. Já jsem si něco nechal, to tady nemůžu nechávat takovýhle věci. Co když odbouchnu sud, vybouchne i to? Určitě ne. Hezky vybouchlo.
Podceňuju. Tak, ježiši, už konečně můžu jít. Ale zase na druhou stranu tady, i když se hemžejí nepřátelé kolem hráče, tak hned neumře. Což by se dneska asi nestalo. Jen tak. Tady počítali s tím, že se to nedá ovládat. Jdeme do jeskyně, až vylezu, tak tam určitě bude ta scéna, kterou si pamatuju. Nebo taky ne. Určitě mám vylít tady nahoru a tam je odsnajpit. Já když ho odsnajpím, tak oni ostatní se zbláznějí. Já ho vlastně ani neodsnajpím, protože on zase odejde. Co se mnou jiná dvě rány? Tak ho asi nesejmu. Ono to přestalo bavit. Tak on tam po mně jde a v půlce toho to přestane bavit, tak se otočí jde zpátky. Dobrá pozice. Tam taky někdo je. Hele, co když ho takhle vyděsím? Všechno bouchlo, ale on tam cvičí. Tam dřepuje. Ale nezabilo ho to. Horší je, že se zapnul nějaký alarm. Se mi nelíbí. Ale proč cvičíš? Já tam nedostřelím. Tak už stejně nemám náboje. Jdu na to ručně. Ještě tady něco můžu zničit. Ono i tohle má lak. Já zmáčknu teď. Strašný. Divný. No, teď tady všichni po mně půjdou. Si radši vemu lékárnu. Taky umím. Ta. No to se netrefím. Musím až k němu. Pojď sem hezky, já ti to vysvětlím hezky z očí do očí. Tak, pochopil jsi to a dal jsi mi za to tady hezky armor. Tak se mi to líbí. Tak, tady je nějaký terminál, to asi budu muset zmáčknout. Musím napozicovat ten satelit. Ne, tak já musím po cestičce. To je tudy. Není. To je až tady okolo. Mám takový dojem. Jsem totiž něco takového zahlí. No jo, to bude ono. Nebude. Jak to, že jsem to slez? Tady vylezu, nevylezu. Sakra. Se otáčí sám? Jak tam asi nemůžu ani vylíst. Designate dish. Rozumí tomu někdo? V tamtý novější hře, v tom Jamesi Bondovi, jsem dost zakysával, úplně trapně. Jak tak koukám, tak tady to nebude jiný. Tady nemám inventář. Laser designate dish. Nějaký laser. Něco s nějakým laserem. Mám nějaký laser. Mám ku... Aha. Já jsem jí všechno tam vystřílel. Toto. To není laser dot, to je nějaký designátor. Jak jsem to sakra používal takhle. R1. Keep the target painted.
Objednal jsem si jednu bombu. Slyším něco, co se mi nelíbí, radši tady rychle tohleto použiju. Ježišmarja, kart. Tak to se schovám. Já nemám 15 hábů, to nejdobrý. To pustíš někoho dolů, já ho sejmu. Třeba náboje, tak. Tak, ještě někdo na objednávku, já nemám náboje. Pojďte mi, hele, už vyhodil kartu. Tady asi polezou furt. Konečně. Jeden náboj. Fuj, ještě že zmizli. Radši si nabiju. No, už to konečně můžu snad odevřít. Ježišmarja, žádný filmeček, nic, co by mě hodili na lyže. Co to mám tamhle to? Jo, já můžu útočit. To je všechno, co můžu. Dotáčet a útočit. No, ještě se můžu rychle rozjet dopředu. Teď to jen trochu po kamenech, ale plácem to. Tak zatím nevím teda, jako tohle jsem určitě hrál někdy, ale jestli je to, co jsem si myslel, tak to teda nevím zatím. A vlastně vím, není to ono. Protože tam to bylo FPSko, tohle to není. Tak tam to byla jiná hra, tak nic to. Medikit. Ježišmarja, co to je za Cool Borders? Pošlu mě proti stromu. Strka, teď mu to nic nedělá ani. Tady je les. A rychle dopředu. Ujet. Ještě tady dělám parádičky. Já jsem ho radši v obě, on akorát šťouchá do mě. Držuje, to nebude dobrý au. No, jakž tak šislalo mezi stromama. Tohle je aspoň to trochu reaguje. Co to je? Aha, vyhodím padák. Tak, první mise je za mnou. Podíváme se, jak jsem uspěl. Budou tady nějaký výsledky, ne? No jo. 32 lidí jsem zabil. Skrytě jsem jich zabil 5. 17 minut. Životy, styl za 4000, skóre 36000. Ale to skóre se mi nebude sčítat, určitě ne. Takže, další zase nějaká ruská hranice. Bazar. Jdeme do bazaru. Tak zase nějaký briefing. A zase všechno v tom sněhu, to je taková nuda. Your drop zone should be just outside a terrorist arms bazaar on the Russian border. 5 days ago, a reconnaissance team deployed several remote video cameras, but they've stopped transmitting due to the severe cold. Filmeček. Počká, to je zajímavý filmeček. To není ze hry. You must infiltrate the bazaar and photograph the weapons. Tak to jo, už jsem to chtěl odmačkávat. Mě zajímalo, jestli se dostanu z té zimy někdy, ale myslím, že jo. Jo, tady nasednu do té stíhačky, budu to tam kosit vlastně.
fotit zbraně. Tohle určitě vypadá jako zbraň. Co to je za zvuky? Vůbec nelíbí tyhle zvuky, tohle už taky vůbec ne. Co tady jiná zbraň? No tady mám náboj, co já tady chodím s tím plivátkem. Nějaký speciální člověk. To jsou taky zbraně. Ještě tady něco bude, nebo to bude až dál? Já bych řekl, že to bude asi až dál. Už nic nebude. No, řekl bych, že jo. Takže tady vlezu do dveří, nevidím tady žádný ovládací panel, tak se mi snad odevřou. Takže já musím přes se tady něco vyfotit, tady jsou mu teda lékárničky. Ať tady nic jiného není. Auto, tady ty minomety, tamhle něco vidím. To je na sebrání. No. Jsou náboje. Take photos, tady nic není, co mám fotit. Co to tamhle nahoře? To něco kouká. Jenže já se tam nedostanu. Tohle bych si mohl vzít taky, to je Vesta. Tak já nevím. Abych tady vylez na kopeček, to mi nedovolí. Nemám třeba vyfotit auto. Ne, to je prostě jeden objekt. Ty nic. Zase něco naprosto jasného nevidím, ne? Taky komplít. Bych to zničil. Tak půjde. No jako čekal jsem všechno u těch her. Ale že v nich budu takhle trapně zakysávat, to jsem teda opravdu nečekal. Tak tamhle jasně něco vidím. Jenže to z pár černých pixelů to může být cokoliv. No, stejně něco zničit. Vypadá, že ne, nebo tohle použít. Já sem nevím, co mám dělat. Pojďte, tak mi zase řeknete. Vyfotit mortary. Chopper. A kde mám vzít Chopa? Nějaký Chopa. Must take pictures. Chopa. Chopa tady není. Range to... 11 metrů. 10 metrů. 100 melete. Tak teď jsem z toho blázen. Dobře, takže budeme na to logicky. 19 metrů. 10 metrů. Ale to je tady k těm volům. Že jo, teď mi to ukáže.
Je to komplet. Ten musí být tady zatím. Ano, 13 metrů. To bude méně. 10. Takže já se musím dostat tady za to, tam jak to prostě vyčuhovalo. Jak se za to dostanu? Já mám mini nějaký. Tak ty tady plantnu. Odprásknu to. No odbuchni. Ještě vidět, jak se to odbuchuje. Tak já asi musím plantnout všechny. Tak blbost. Zbytečně tady vyplejtvám všechno. Co když u ničeho nebudu, jenom to takhle zmáčknu? Tak to hodím. A nepůjde to tady? Ježišmarja, ono to půjde. Proč mě to napadne vždycky až jako pozdě? Jo. A sakra. To jsem nečekal. A radši nabij. A neumí nabít. Tak to je problém. Oni tam číhají. U té druhé hry se šlo takhle vyklonit. A tady to jde taky. To je dobrý. Oni tam čekají na smrt. Naštěstí. Co naštval? To není dobrý. Ňám. Zabito. Vás už se nebojím. Jste tam hezky jak kuřata na střelnici. Než sem přiběhneš, tak asi tady něco pozbírám, tak. Tady to si taky pozbírám, až potom to vyfotím. Kratší si nabiju. Tak a můžu fotit konečně. Já jsem zase moc daleko, co mi tam ani nevejde. Čopa. No, konečně. White Knight, the British Navy has just launched a Tomahawk cruise missile to destroy the bazaar. Evacuate immediately. I just need a little more time. Zničit bazar. Bych do toho nastoupil a pak bych to tady rozkosil, ale ne, já musím pěšky. Teď už mě sem pustí. White Rook, we have a problem. That jet is armed with Soviet SB-5 nuclear warheads. If the incoming cruise missile detonates those warheads, you're going to have a nuclear disaster. The Tomahawk is out of range. We cannot abort the missile. Repeat, we cannot abort the missile. Get out of there now! I have to evacuate that jet. Musím odjet s tím jetem. Zdá, že se to tak trošku jako zpomaluje. Sakra. Tuhej. Tuhej. Mega lékárna. To asi nezničím, na tom se nic. To jsou rotačáky. Tam je to zničení. Jau ty. Hejzlíku. Sakra jsem ho probudil. Tak pojď.
listů. No, no, pryč, pryč, pryč. Podle mě já mám nasednout do toho. Já to mám na čas. A já jsem si vyházal všechny ty plantovací bomby, takže teďka nehodím rotačáky. Mám takový dojem. Což do toho nastoupím rovnou. To je jediná šance. Já potřebuji klíč, bože. Kdy ho mám vzít? Ale tady je život, ten si dám. No, to je hezký. Možná to vypadlo z nějakého toho nepřítele, já jsem si toho třeba nevšiml. Zase rotačáky. No, jestli to z nich vypadlo, tak to jsem pěkně v háji, protože mám 9 sekund. Tady co leží. Tady jsou zbraně. Taky zbraň. No. Tak takhle ne. To je zase na čas, sakra, nemám rád věci na čas. Teďka to budu celý opakovat, ne? Pokračovat, no jasně. Můžu přeskočit briefing, protože to už dávno vím. Teďka budu zase fotit a pak zase chcípnu. A zase si můžu sebrat život, jo? To takhle můžu dělat dokola. Foceno, když to bylo 6 metrů daleko. Určitě byl někdo tady. Ano. S ním udělal krátký proces. Hodil mi to přímo do ruky. A tamhle jsou ty lékárničky, tak já si jednou pro jistotu vezmu. Jednu bych mohl použít. No, to bych musel nejdřív si to tady přehodit, takhle, ne, takhle, teď to použít. Kde se ty tady vzal? To teda. Pane bože, to je ovládání, já nemám zbraně, tady na jim máchám. No, že bys ho zastřelil. To bych musel taky střílet tím, čím se střílí, a ne úkrokama, jak mám ve zvyku. Ach jo. Tak, teďka si musím vzít bombu. Bylo to tady zatím, mám dojem, že jo. Tak dám tam jenom jednu. To bohatě stačí. Radši si nabiju. Prásknu to. Změním si to na medikit. Ne, změním si to. Jo, si rovnou vemu oba. A budu fotit. Tak, všechny jsem pokosil. Pozbírám si všechny zbraně v klidu. Teďka to zblízka vyfotím, aby neřekli. Tak. Ale můžu přeskočit, jestli to jde. No to nejde. No, tak si to poslechneme znova. Doběhnu ke dveřím, tam si poslechnu ještě nějaký keci, že jo, kdybych si tohle vzal, ono to nemá zbraně, takže by mi to bylo na nic. A tohle bych si mohl vzít do kapsy, ten minomet. No a teďka stejně nevím, jak to tady budu dělat, že jo. White Rook, we have a problem. That jet is armed with Soviet SB-5 nuclear warheads. If the incoming cruise missile detonates those warheads, you're going to have a nuclear disaster. The Tomahawk is out of range. We cannot abort the missile. Repeat, we cannot abort the missile. Get out of there now. I have to evacuate that jet. Že by mi řekli, kde mám vzít tu kartu, to ne. Ty jsi mi kartu nedal. Taky ne. Já mu tam hodím
že otravuješ. Tak. Pryč. Tak a tady si dám detonátor a odprásknu ho. Tak. Ještě hezký efekt, ale karta z něj asi nevypadne. Šel jsem nahoru, to asi nepůjde, že jo? Nebo půjde? No, jsem si dokázal otočit. Hele, karta! Super! Prčnic, vypadněte všichni parkanti. Já jsem si chtěl vzít ještě tady tu vestu. Lékárny už nemám, mám. Tak si ještě vemu lékárnu. Dobře jsem udělal. Já si ten život brát nebudu. Radši nasednu. To rozstřílí všechno za mě. Ne, já musím střílet, aha. No, něco jsem rozstřílel. Ještě jedno kolečko, ano. Se mi to líbí. To je člověk. Už nic není. Ten žít, tam zůstala tamhle život. A letím. No. Tak to bychom taky měli. Já, filmeček. Bude výbuch. Takhle to má vypadat. Pořádná detonace, pořádný oheň, kouř, výbuchy. No, tohle už tam bylo dokreslený, ten oheň. A teď to teprve jako začíná. Co to má být? Já už jsem tady byl v akci zabit. A teprve to začalo teď. A tam budou celý titulky, ne? A ty byly vždycky dobře zpracovaný u toho Jamesa Bonda ve filmu. Tak se taky podíváme, no. Když nám je dali i sem. Průhledná pistole. Bych nechtěl vystřelit, teda to by asi nedopadlo dobře. Když si to vemu, tak je to 21 let stará hra. Pravděpodobně i film. Mně by úplně takovýhle efekty stačily. Kdyby ty filmy byly furt takový, jaký bejvali. A i ty efekty se mi celkem líbily v těch filmech. Když nebyly tak dokonalý jako dneska, ale byly super. A vůbec to nevadilo. Akorát, že dneska celý film je složený jenom z efektů a to je vlastně všechno, co ten film má. Většinou. Ale takový poctivý výbuch, který rozseká nějakou budovu na hadry, třeba jako v Rambo 2, ten se jen tak nahradit nedá. No jo, je tady vidět, že potřebovali zaplnit CDčko něčím, nebo respektive nepotřebovali, ale mohli, tak to udělali. Stejně na té televizi to přesto vypadalo dobře a ty filmečky, když to má 15 snímků za sekundu a rozlišení nějakých, já nevím, méně než 320x240, těch 250, já nevím kolik, 4,
na něco. Že je tam vůbec něco vidět, to je zajímavý. A tady je to ještě ostrý, takže je to hnusný, a když se to pustí na televizi normálně, to bylo v pohodě úplně. Naopak ještě to možná vypadalo líp než normální signál, protože často na vesnici, kde jsme si chytali televizi, tak to mělo různý duchy a růza. A tohle byl čistý obraz. No jo, skoro 29 tisíc, už nevím kolik. Styl nula, jo, žádný styl, tohle. Takže skoro se asi zase nesčítá. Takže jdeme do dalšího, to už bude vevnitř. Venku mi to docela šlo. Tady se briefing, bude tam filmeček, nebo jo, bude, vypadá, no. Je tam něco zajímavého. Má to tak hroznou kompresi, že to skoro není poznat, co tam je. Ty čtverce se v tom objevujou. Ono, jako celý ten obraz je video. Ale v tom videu je ještě malý video. O to je to horší. Tak, pusťte mě na ně. Jsem někde ve Star Treku teďka, ne? Rendezvous z Paříží. Musím najít Paříž. Asi mám jít sem. Jsem asi neměl dělat. Umřel? Přemýšlí, jestli umřít nebo ne. Tohle si toho nevšiml. No ty tady zapínáš nějaký alarmy. Chci vypnout. Já to vyp. Nějaký dálkový ovládání dveří, nebo co? Heavy armor. Co tady leží? Není tam něco na zemi? Něco barevného? No, zásobník. Tohle bych mohl asi rozstřelit, ne? Asi ne. Co ty zbraně tady? To musíme nějak pořešit. A hele. Uzina nějaká. To tady všechno vykosím a bude klid. Tam někdo chodil, ale mám takový dojem. Ten je zlej. Já ho sejmu i skrz okno. To bylo dobře. To bylo rande z Paříží, tohle. Já už málem myslel, že to bylo, že jsem to zničil a že jsem to zkazil. No tak co teď teda? Nějaký zajímavý panel. Potřebuji klíč. Nedá mi ten Pařížan klíč. Mám akorát náboje. Bych mohl taky zničit, nějak moc to tady bliká, že je to opravdu zbytečný. No, to je hezký, ale to mi nepomohlo. Tak co to bylo? Já jsem zamčený tohle, já se takhle jenom porozlídnu. Tak vymakaný, aby tohle šlo zničit, to asi nebude. Bohužel, a co tohle? O. Tak to jsem nečekal, že se to zhoupne. Že to ani nenapíše nic, tam to napsalo. Jo. Dobrý, a tohle bude teda taky zamčený. Nebude, ježišmarja, tady dokonce někdo je. Nejdřív si vemu lékárničky, to je důležitější než tady ta karta. Elevator kart. A hele, něco na zničení. Já rád ničím.
to, že to jedna je úplně zničená, ta bedna. Aha. A nic mi to nedalo. Jaký střep tady kouká ze země. No, takže já bych mohl jít sem. Jak? Co to je? Kufling. Co to sakra je? Nevím, co je kufling. Nejde to tady použít, ten kufling. Tak tady ho použiju. Ne, tady použiju prostě kartu. Tak dobrý, jdič. Hrábní do toho. Ježiši. Do toho nehrábne. To je ta samá věc jako v té dvojce, budu říkat. Že když chci něco použít nebo s někým promluvit, tak musím stát přímo proti tomu. Jinak mám smůlu. A můžu si myslet, že to nejde, ale ono to jde. Takže tady jsem jenom tady. Se vyhnu doleva, aby po mně nestřílel a zabiju tohle. Čištěno, snad. Ne, pojď. Ale moment, vidíme tady nějakou věcičku na zničení, že by. Sice tolik nebliká, a proto asi ani taky nebouchne. Kdo to tady byl? Tak, klid tady bude. Si tady pozbírám nějaký věci. Kurňa, to zatáčení, to je peklo. Co to je tohleto? Možná to ještě zjistím. Medikit zatím vůbec nepotřebuju. Teďka se musím dát bacha, tady zase něco bude. Co to je za gejce tohleto? A ženská. Bojím. I wondered what it would feel like if I ever saw you again. Now I know. That's for walking out on me. Maybe, yeah. I věděl, že si jí mám bát. Now what brings you here? Paris, someone in your husband's organization was involved in the sinking of the Devonshire and the murder of those British sailors. Blbost. Mě to napsal, že jsem mítnul Parise, a to bylo tam. I don't keep track of them all. Look, I'm sorry what happened between us, but I need your help. Well, I know there's a restricted lab. Ah, Mr. Bond. Won't you allow me to give you a tour of the facilities? Co se to tady děje? No jo. Já jim ještě věřím, jo. Ježíš, to je taková chyba. Bože, to si říkám agent. No, já mám jenom ruku. A kuflink, nebo jak se to jmenuje. Aha, tady tím asi vyříznu díru. No, já tak to rovnou ničím. No, už to je dobrý. Co mám dělat? Nic nemám. Pryč. Můžete mi vysvětlit, co tady mám dělat? Když mám holé ruce. S těma holýma rukama nemůžu nic dělat. Tamhle něco leží. Na stole.
Vidím tam pixel blikat. On už to měl v ruce. Šimare, kam chodí ten blbec? To jsou úkroky, jak když nejsou, ty. Tři náboje, no, tak děkuju. To asi nepřežil. Bude po mně střílet, nebo bude tak blbej, že tam bude čumět? Ježišmarja, nebude blbej, nebude. Dostal jsem náboje. Proč ke mně, ty blbe, chodíš? Máš tam stát a čekat, až tě zabiju. Navíc tam byl jeden, a pak tam byli tři. No, už jsem na umření. A tam byla lékárna, já jsem ji tam někde viděl. Zatím. Jsou všichni mrtví. Lékárnu. Já jsem ji viděl blbě, sakra. Mě už se o ní asi zdálo jenom. 7 nábojů, no. To se musím bát i střílet tady do toho bych chtěl tak střelit. Ježišmarja, teď musím utíct, jo. Doufám, že ne. A sakra, musím. Prčic. Jo, já jsem přišel sem. Tady už jsem byl. Honem. Vem si to. Použij to. Fuj. Takže běžím. Cože? Hajzlíku. Nemám tu lepší zbraň, no, že mám. Já to viděl. Já se teďka už bát nemusím. Musím doprčit a smalící. Stojím jak lama. Už jsou moc zlí? Sakra. Myslím, že je to v pohodě už. Náboje dobrý, ale nějaký lékárničky by se taky hodili. Čau. To je zlý. Nemnájem zlejší než ten druhý díl. No tak to není dobrý teda. To teda ne. Ten člověk si na něco zvykne, na nějakou hratelnost. Toho druhýho dílu, že je to lehčí. A pak takováhle podpásovka. Si tam vemu 4 lékárny, myslím si, že jsem v klidu. Ale po mně spíš. Nevadí. Teď už vím. Takže randevu. Hele. Vypni ten alarm, nebo uvidíš, co se stane. Nebo ho vypnu já. Nebo taky nevypnu. No proto. Tak, ty úkroky teda jako fungujou, ale hrozně. Teď nevím, jestli mám rozbíjet ty bedny. Tohle rozhodně chci. Teď, když rozbiju tu bednu na něčím, kde mi nevadí, že ztratím náboje třeba tady. Zkusím něčí tu pod tím, jestli to vůbec jde. Co zase když železný, který nejdu. No, asi mu toto. Jo, tady bude zavřený tenhle ten Pařížan. Proč mi to píše znova tenhle objektiv? Já myslel, že mi to napsalo, že jsem ho splnil. A ono mi to píše, že ho mám udělat.
tak. Jenom dvě lékárny, to není dobrý, radši si tu jednu sežeru. Mě doplňá jenom jednu čárku. To bych mohl ještě zničit, ale... Já to radši ničit nebudu, budu šetřit 5 nábojů. Nevří. Tam šel. Tam to jeden. Šel pustit alarm. On se asi vypne sám, protože já na to nemám žádný vliv. No samozřejmě. Si nemůžu pomoct, abych to ničil, ne, abych to nezničil. Přitom je to úplně k ničemu. Tady sbírám zbraně, šetřím, oni mají stejně vlastně všichni seberou. Úplně zbytečný. Ne, já to prostě nezapnu. Já jsem to nezapl. Už myslel, že jo? Konečně. Tak, jo, tady bude ta ženská až na konci, ale nejdřív musím někoho odprásknout. Tady ty tři páprdy. Nemusím šetřit. Ale životem bych šetřit mohl. Už se skácel? Snad jo. Jo, můžeš vyčuhovat. Parchante, já myslel, že budete ještě víc vlevo. To, že tenhle zase žije. Takový salta. Mám je zkoušej. Se vyléčím. Doufám, že už je klid. Byly přece tři, já jsem jich zabil po ní. Tři, takže už tady nikdo nemá být. Tak, velká lékárna. Mám jednu lékárničku. To mi dá jenom dvě, jo. Má to takový obrovská, jak jsem čekal nějaký lepší ten. A taky bych čekal, že uteču potom tady těma velkýma vratama skleněnýma. A nejenže půjdu normálně zpátky. Nyní mi se berou i ty lékárničky. Tak já se radši vyléčím. Kdyby náhodou. Není to ještě něco, co bych mohl udělat? No, těžko. I wonder what it would feel like if I ever saw you again. Now I know. That's for walking out on me. Ona mě zbije a ještě mě zradí nebo co? Now what brings you here? Paris, someone in your husband's organization was involved in the sinking. Jak se může agent bavit s někým a za zády si nechat příchozí cestu? To je materiál. Look, I'm sorry what happened between us, but I need your help. Hned bych ho poslal na přeškolení. Well, I know there's a restricted lab. Ah, Mr. Bond. Would you allow me to give you a tour of the facilities? No, nejde to přeskočit. Tak, kolik mám životnosti? Plno. Tak to snad smysl mělo. Medikity mi vzali, že jo, samozřejmě. Tak to jsem je tam měl nechat, abych si je vzal, až půjdu cestou zpátky. Jo, jenže teďka... Já budu se vzít z toho stolu. To bude problém. To bude problém. Musím jít sem, vzít si to. Ještě jeden. Kde je? No je tady ta lékárna, to věděl. Já jsem už vyžral. Tady není. To je zvláštní. Tak. Teď já mám zdrhnout. Takže opatrně nedělat blbosti, že jo, známe to. Si tohle.
kudy teda můžu odejít? Že tady budou parchanti, tamhle uvidím. Já trochu překvapím, jen se vykloň. Že bych ho trefil do té zbraně. Já nevím, jestli tam někdo je. Zjistím to jenom tak, že tam vlezu. A jestli do mě někdo střelí, no. Není to dobrý systém tohleto. On mě nezranil. Zázrak. Já to nechci odvíjet na tohleto. To jsem udělal chytře. Že oni teď ke mně přijdou a zabijou mě. Parchan se zrovna v tu chvíli skrčí. To se mi snad jenom zdá. Já to věděl. Tohle už jsem nevěděl. Zkouší na mě, sakra. Vylečit, vylečit. Už by to mohlo stačit, ne? Tak. Tady něco bude ještě. To je naprosto jasný. Že tady už nic nebude. Aha. Uf. No jsou zlí teda. Trochu jsem se zapotil u téhle mise teda, to musím přiznat. Styl 0, jo, no to dalo. 30 litrů. Takže máme tady další misi vevnitř, pak zase vevnitř a pak bude něco venku. To by mě zajímalo, to venku. Jsem to chtěl odmáčknout, ne, to je jediná věc, která jde odmáčknout a já jsem ještě neviděl. To by byl hřích. 007. International techno-terrorist Henry Gupta was spotted entering the Tomorrow printing press with a large secure briefcase. We're almost certain the briefcase contains the missing GPS encoder that was used to track and manipulate our satellites. Your mission is to infiltrate the printing press and recover the encoder. Use your cell phone's fingerprint scanner to defeat Carver's security systems. Za každý takovýhle videíčko jsme byli vždycky šťastní, když jsme ve hře viděli, protože na PlayStationu se to stávalo často, ale jinak na Amize třeba skoro vůbec. Protože uložit něco na disketu nebo na CDčko, to je sakra rozdíl. Co kdyby do toho spadnul, já ho tam hodím. Ale to je zrovna nějaký zaměstnanec, ten je hodný. Ufr mám najít. A co ty? Jsi hodný a nevadí ti, že tady chodím s pistolí. Támhle tomu to už vadí. Tak. Rifle. Tady jsou dveře, do nich se snad chodí nedá. To tam nechci prozkoumávat. Zamknu to. Možná kdybych prozkoumal všechny, tak bych zjistil, že jedny třeba zamknutý nejsou. Ale ne, to zase si myslím, že tam někdo dělal takovýhle ty. Co to tam je? To je zbraň. Stačilo, že jsem mu prostřílel ruku. Místo, aby řekl, jo, dobře, vzdávám se, nebudu nic dělat, dělej si, co chceš. To ještě na mě zkouší a myslí si, že mě přepere. Co je tohle zase? Elektronicky zamknu to, musím najít nějaký čudlík.
poklad. Šmejde. Ňami, ňami. Hned jsem se vyléčil. A teď bude tady něco velkýho. Ten se bojí. Proč se bojíš? Jo, on se bojí u toho lisu. Nějaká tiskárna nebo co? Proč se ale bojí? Jo, tady papír. Role papíru. Já ho nevidím. Kde seš? Tamhle. Jsi ale někdo jiný. Hezky to tam zalomil. Nahoře, parcha. Takže, jak ho mám asi sejmout? Tímhletím módem, jo, než ho zaměřím, tak je po mně. Žiju. No, poslední medikit, tak to není dobrý. A tady se mi někoho zaměřuje. Hodil po mně zásobník. Sakra, teď už jsem úplně ztracený. Tady na to musím takticky. Takhle ne, si tam stoupnout. Tak. A mám po medikitech. Trošku níž, trošku doprava. Trošku níž, trošku doprava. Trošku vejš, trošku doleva. Je to. No ty animace smrti mají teda dobrý. To zase jo, to padá dobře. Ale jsou moc nebezpečný teda. S tímto ovládáním. No, jsem byl zrovna namířený, dobře, jak dobrý. Tady ta taktika. Vběhni někam a čekej, jestli po tobě někdo bude pálit, to není moc dobrý. A hele. A já ho takhle netrefím. To je škoda. Jo, tohle už by šlo, trošku nahoru. To bylo do hlavy, headshot. On mě taky trefil, ale. Tak ještě si seberu tohle, no a jestli tady už nebudou nějaký medikity, tak je po mně. Briefcase. Kde je kufr? Tady žádný nevidím. Aha, tudy asi odejdu. Ale než tudy odejdu, tak musím najít ten kufr. No, to je pěkný teda. Protože tady jestli někdo na mě ještě vylítne, jakože určitě jo. Určitě jsem všechny nezabil. Tak já mám 3 čárky. To nepočítám tu čárku na trenkách. No. Se ani nestihnu rozkoukat, on už střílí. Tak to jsem byl zase dobrý teďka. Střelil do šišky, takhle pěkně. To musel uznat i on. Co je tohle to? Nějaký vozítko. To mě ale nezajímá, mě zajímá nějaký kufr, který tady nikde není. Do prčic. On sem půjde. Tam připletit civilista. Naštěstí žije. Ještě by mi to failo, že zabijím civilisty. No, tudy jsem nešel asi, ale... Tamhle zase někdo nahoře je. Já tam viděl nějakou nohu. Ježišmarja, já mám pravdu. Dokonce 2 nohy. Jako 4 teda. Modrý a tam ten je červený. Jo, ty
přičít trošku nulu. Byl skrčený. Padá, že umřel, dobře. Teď tohohle parchanta. Do šišky. Hele, on tam opravdu spát? Já jsem si dělal srandu, oni to fakt udělali. Můžu toho vypnout. No, to je sice hezký život. Ale já potřebuju kufriošku. Co je? Tamhle někdo je zase. A tamhle taky. Mě nestřílí. Je to vůbec někdo? Vypadá, že ne. Ale tady je. Já mám furt tři čárky, medikit nikde. No, to bych možná mohl trefit. Ještě na ten pixel zajedu. Do rukávu, když ho trefím. A zase. Už druhý rozemletej. To bude styl, jestli to přežiju. Tak určitě budu mít nějaký styl. I když tohle je naskriptovaný, takže za to moc nemůžu. Prostě jsem ho zabil. Takže jsem ho tam nenechal. A tamhle. Ten půjde zase taky do mixu. Tak pojď ho šánku. No jo. Ach jo. Si tady hezky zamixovali, to je sice super. Kufr nikde. Cože bylo tady? Tady byly ty medikity, které už nemám. Tady jsou noviny nějaký. Ale kufr to není. Nějaká ne. Nějaká pohlednice, to je v novinách něco napsaného. No jasně, tohle to musím... Nemám na to něco. Ježiši Kriste, já na to něco mám. No aspoň jsem to tam všechno vyčistil a teď můžu v klidu umřít. Bojím. Naštěstí je to zamčený. Ať jsou všechny zamčený radši. Sakra, oni nebudou všechny zamčený. Kaufmann. Potřebuje kartu. A tu najdu tady. Ne. Naštěstí to nejde odemknout. No tak to jsem zase v háji. Já nemám kartu. Když už jsem se konečně někam dostal, tak zase nemám kartu. Takže nemám kartu. Tak musím otevřít nějaký z těchto dveří, když jsem je neskoušel. Už se lek toho člověka, co tamhle jde. Fuj. Zamčeno. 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 Co na druhé straně? Odemčeno. Lékárny. Není tam člověk. Určitě parchant tady bude za rohem zase někde. Léčit. Já žiju. A mám plnou, to jsem měl sebrat nejdřív, než jsem tam šel. Ale nevadí. Žiju, ale já nemám kartu, to je horší. Je zamčený. Co je tady ta vopičárna? To je alarm? Nebo se nemám žádný medikity. Co když tam použiju tady ten otisk? Použiju.
Nějaký fire alarm, ne? No, fire alarm. Tak to nic. No, takže já potřebuju tu kartu. No. Nemám zabít nějakýho tohohle civila. Třeba má kartu. No tak já už tady jinám nemůžu, ale... Nemám tady napsáno někde, že nesmím zabíjet civily? Najdi kufr. Nějaký kryptovač mám sebrat. Uteč. Minimalizuj ztráty civilistů. No. To je hezký. Já jsem je minimalizoval na nulu, no, ale... Kde mám vzít kartu? Kartu to mi neřekli. Proč jsou tyhle dveře pomenovány? Isagura. Isagura. To je ten Kaufmann. Doktor Kaufmann. Gupta. Tohle zamčený. Takže já jsem skončil. Jediný, kam můžu, to je tady mezi ty balíky, kde už jsem všechno vykuchal, hleda, že bych něco přelít. Co to bylo na zdi? Tady je nějaký telefon. Kde to po mně? Kde je? Není tady nade mnou. Tady nade mnou není. Tamhle. Tam taky není a tam je něco bliká. To je ale zbraň, kterou pustil. Tak kde je ten parchant? Ukaž se. Dobře, já jdu k telefonu. Je to jedno. No, já s tím nic nejde dělat. Tady někdo ještě běhá a zabíjí mě. To byl on. Tady jsem nebyl, tady je z té druhé strany ten vozejk. A tady je ten kufr. Jediné místo, kde jsem nebyl. Tak tam najdu ten enkodér. Jo? Ne. Dostal jsem kartu. Takže můžu otevřít tam ty dveře. No? Teďka mám najít ten enkodér. Takže jdu do dveří. Zase nevím, kde to sakra bylo tady. Tak. Vypadá to, že tady nikdo není, ale já tomu nevěřím. Pravdu. Divným. Ale ray tracing. Ani. Ne, to je jenom průhledný stůl. Ale i to je vymakaná technika. Průhlednost. To zase jo. A jo, vlastně ray tracing, jo. Odráží se tam světlo tady ze stropu. A prostě jasný ray tracing. A proč jsem sem šel? Abych viděl průhledný stůl. Tak si sem sednu. Co to teď sakra má pejt? Tohle je nějaký divný obraz. To není normální obraz, tohleto.
tam bude nějaký safe. No, ale je mi to předplatný. Tamhle to je normální. Taky není normální obraz, tak to jsou asi normální. Něco je skryté. Já vím, že něco je. Něco je někde skrytý. No. Tak za tím obrazem, nebo co to, jak to myslejí? Nebude to za těma bednama? Pana, že ne. Co je na tom obrazu vůbec? Tady něco je. Co když tomu pomůžu kulkou? Ne. Tak takhle by to nešlo. Co je skrytý, to je sice to hezký, ale jako... Tak, a je po ray tracingu. Tak ve stole to nebylo. Jak to sakra? Zjistím. Když k tomu vlezou. Tak se mi to napíše. Když zmáčnu kolečko, počkat. Zmiz. Co to objevuje furt? No, něco je skrytý. No, ty. Co to tam je nahoře? Nějaký bug jenom. Možná. Ale já nemám nic, co bych s čím udělal. Mám otisk prstu, ten na to nepůsobí. A medikit, no. A pak jenom zbraně. Něco je skryté. No, mi vysvětlete. Tak tady za tou bednou. Ježišimara, to je úplně někde jinde. Bože! Tak takhle. Čudl. Ne, to zase musím tady tímhle. Našel jsem enkoder. Aleluja. Uteč. Oni se zase naskáčou lidi a zabijou mě. Já to věděl. Nejhorší, že když já začnu střílet dřív, než ono to zaměří, tak to už nezaměří. No a já už nemám vestu. Ty jsou hrozně zlí. Další já uvidím. Jsem ho zabil bez zaměření. Jsem tak dobrý. Já nevím, kam mám jít. Sem. Jo, tudy je na druhou stranu. Tady už snad ale nebudou znova. To už bych se zbláznil. Už jsem je všechny vykuchal, takže teoreticky bych měl jenom dojít na konec. Tam, jak mě to původně nepustilo, tady je někde schovaný, já nevím kde. Tam chodí určitě někde nahoře, když oni většinou stáli. Tak, sem. Peklo. Tak to ten styl. Kousek filmu. Jsem zvědavý, když jsem je tam lisoval v té tiskárně,
jestli za to dostanu nějaký body do stylu. Podle mě bych měl teda jako styl 0, no tak to teda jako 20 minut. No, kolik tady máme? 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže tenhle level, když udělám, tak jsem v půlce hry. A moment, já jsem se nepodíval, tady jsem v Rusku, tady jsem v Hamburgu. Tady nevím kde, asi taky. A pořád jsem v Hamburgu. V hotelu by to nemělo být zase tak rozdíl. A tohle Gates. Together Carver's involvement in the Devonshire incident. For now, you have the night off. Filmový záběry, ne ze hry, to chci. Hotel Atlantic. Why don't you go there and relax for me? To ukazuje. Tam asi mám jít, jo. Určitě ne. Kud máčkneme. A hele, auto. To by mohla být nějaká honička v autech, ale to nebude, to je škoda. A mám mluvit s nějakým páprdou. Ale takže oni mě nezabijou. Já totiž mám jenom ruku. To mě asi zabijou. Co blbne? Proč? Možná jsem neměl vytahovat tu zbraň. Co to dělám? Vůbec nechci dělat takové věci. Co to je? Klesím mu to na pozici na hlavu. Vykouknu ho, odpálím ho. Jo, přesně takhle. Tak, pic, je tu hej. Toho druhého by to mělo vyděsit. Pic. To nebylo do hlavy, to bylo do ramene. A tohle už bylo smrtelné. Tak. Moc nábojů tam nemají. Jednu lékárnu mám. Furt lepší než nic. A tohle bylo na tom videu. No jenže tohle cedule tady bude víckrát. Já nevím, jestli oni by po mně šli, když bych neměl zbraň. Umřel, já nevidím do prčic. Když udělá takový to, tak umře. To vypadá zlé. Míří. Já ho udělám odsáď. Ano, už jim začínám rozumět. Teď udělal, to znamená, že je mrtvej. Štěstí, je to zamknutý. Tohle bohužel není. Vidím tě. Sklenička. Hej, rozsekám potom, jestli to půjde. Hele, do hlavy. To je dobrý, že tady jdou ty headshoty. A sklenička. Ty bláho, nade opravdu zničí. No tak to je vymakaný. Co tady ten kelímek, nebo co to je? To už je celý ten stroj. Není tady ještě někdo náhodou? Vypadá, že ne? Masakra. Ne, to nebylo blbé, to bylo u. To ještě žil. To je nějaký divný zvuk. Zvuky! Byl slyšet, vidět Kirsten Bar? Co ten tady? Padal jako, že má zbraň, ale on... Proč se nebojí? Měl by se bát? A? Já s tím mám mluvit. Can I help you, Mr. Bond? I'm looking for Paris Carver. Have you seen her? Yes, I believe she's waiting in your suite.
And your presence is required there as well. Myslel, že na mě bude machrovat. To se teda splet. Tak to se mi líbilo. Konečně nějaká pořádná odpověď. Vždycky namířej na hlavního hrdinu zbraň a on se připodělá, udělá všechno, co chtějí. Ale tady konečně to vyřešil pořádně. Prostě ho odpráskal od toho. Bude se s ním tady babrat. Kde jsi se tady vzal? Potřebuji přehodit toto. No, se medikit si vemu. Tady je to hrozně velký, já potřebuji nejdřív počít, kde zase. Tak. Tak já vás tady musím kosit. Stůl. No, polovina životnosti, mediky žádnej, ani sebrat tady nejde. Já jsem chtěl celou dobu jít sem. Tak jsou nějaký dveře, ale já si to tady ještě projdu, protože tady by mohl být mediky. No, jenže oni tady budou jenom náboje. To není dobrý. Co to je? Keychain. Schovat se. Já jsem mrtvej. Jde po mně. Tamhle jsou lékárny. Jdu prčit, co nepřežiju tak daleko. Musím tam doběhnout a hned si ji vzít. Fuj. Žiju. Mám ho zabíjet, toho parchanta. Já ho tam nechám. Co to je? Service elevator. Ježiš, já musím to někde zapnout. To je mohlo být tady, ne? A už by mohli dojít. Ne, prostě ne. Kde je? Vždycky někde za zádama se mi objeví, těch je tam nekonečno. Tady jsou nějaké dveře. Tudy jsem přišel. Armády lidí. Radši pryč. Zase tady. Ale tady se nedá nikam jít jinam. Nebo jsem to přehlíd, ještě jednou se tady projdu. Tak vypadá, že ne. Za to se tady rojejí lidi. Proč jsme se tady opravdu furt rojejí? Mám furt tři čárky, takže to ještě jde. Tamhle je další. No, tady už jsem jednou šel, co je tohle? Tady jsou nějaké dveře. Mimo provoz. Už jsem zase mrtvej. Jsem mimo provoz, no. A žádná páka, abych zapnul ten servisní výtah, tady nevidím.
Tímhle se dostanu zpátky. Tady nic není. A tady... Je elevátor switch. Teď zabiju milion, ne? No, takže... No, takže s tím jsem se pobavil. Zase mám najít Paříž. Aktivuji servis elevátor. To bych rád. Kde se tak aktivuje servisní výtah? Najdi elevátor switch. Když tady ještě všude furt lezou ty nepřátelé. Takže žádný switch není. Jsou akorát jedny nefunkční dveře. K čemu mi jsou? On se mi objeví za zády prostě. To je nenormální tohleto. Zase. Vypadla po první životě. Tady taky žádný switch není. Když vždycky podlou parchantí. A za chvíli mi dojdou náboje, když to nebudu sbírat. No, mimo provoz, no. Já tady mám, já nemám nic. Akce. Tak jsem skončil. Protože ty mě tady dodělají. Mám ještě 33 životy. Mňam. No, ale nic tady nevymyslím. Není žádný tlačítko tady nikde nevidím. Barem. Jak vidím, tak to tady nevidím. A co tady za tím malým barem? Za malým barem je taky kulový. A zrovna tady by bylo takový krásný místečko na to. To by bylo udělané tak, aby to bylo vidět. Takže já jdu jinam. Jdu pryč. Tady za to bych mohl skočit. Kolečkem se otočím přímo na ně. Zničili tu ceduli. Servisní výtah. Celým podzemí, ale tady je taky nějaký výtah. Hele, helme se, co pak to tady máme? Já žiju. Já se tady nažeru. Nebudu se ptát, jak o mě ví. No, tohle je jenom na nažrání. Ale podívejme. Ničit nebudu. A jdu. Takže co je teďka? A já musím do toho elevátoru vlastně asi. Když jsem ho aktivoval, že jo? Takže bych to taky dělal celou dobu. A nerozjede se i tady to, že bych jel odsáď.
Myslím, že ne, ale můžu to zkusit. To ani není cesta k elevátoru, mám to tady. Tak já to vemu zase zpátky. Ale to bude jenom chvilka, protože to proběhnu krásně. Jsem to mohl vzít tam tudy. Tudy jsem to mohl vzít. By bylo kratší. Nemohu, zmáčni to, ať už jsem pryč tady od těch nekonečno nepřátel. Hurá. Tak teď najdu Paříž. Jsem nějaký rozdejchaný. Je zase bludiště. Fuj, to jsem psalek. Tak to by mě zajímalo, co tady teda je. Když tady odsaď tak vylítnul, tady fakt něco je. Ajaj. Ah, Mr. Bond. It's not nice to keep a lady waiting. Where is Paris? Let's talk about where the red encoder is first, shall we? To je nějakej boss? Mě zabil. Nebo mám asi zabít. To je někdy dělat žádná taktika pořádná. Můžu stát a střílet po něm. Ještě mě neviděl už náboje. Oni mi dali náboje, Ježiš, on se netrefí do takových tvojí dveří. No, proč? Ono tam nejde jít, aha. A jenom 15. 5. Cípí. To byla teda taktika stát a střílet. Co je to ještě hraju? Mě tady někdo dodělá. Pianko. Abych ho rozstřílel, ale... Oni mě tady ještě zabijou. To říkám. Co teďka mám dělat? Najít Paříž. Miami. Víš, tady je miliarda dveří. Ježišmarja, všechny fungují. Záchod. To je opravdu prostorný záchod teda. Zrcadlo nefunguje. Žiju. To jsem si měl vzít asi, než jsem šel na něj. No už tady jsou zase tyhle ty nekoneční nepřátelé. No takový vím, co je tohle. No jsem se tady. To jsem byl v jedních dveří teprve. V těchto to nešlo, tak já půjdu na schvál sem. Co je zase tohle? Tam je život. To asi proběhnu. Udělám jinak. Tak na to se vám můžu vykašlat. Co bych to zničil? Určitě nepůjde. Život a Vesta tam je. Takže to bych musel vědět, jak se sakra... Když se udělá nějaký kotrmelec třeba.
nejde. Ale použil jsem aspoň medikit. Ty vezli tam odsaď, kde jsem byl, že jo? Myslím, že jo. Takže jdu dál. Ježišmarja, ono to nikam nevede. To jsou nějaký speciální zásobníky. Takže já musím už vím kudy. Musím totiž sem a potom nahoru. Tady. Proč se takhle trapně otáčím, když vím, že je to na kolečko? Bomby, jo. Co to je? Ah, Paříž. Nazdar. Are you all right, Paris? I think so. We need to get out of here. Come on, follow me. Ježkovi zraky. A cože, kam mám jít? Snad ne k autu dolů. Pane bože, asi jo. Ah, přitom já bych si chtěl vzít ten život, no, jenže on je to nějaký divný. Že se nikde nezasekne a půjde pořád za mnou. Sakra. Vejtah. Odvírej. Jseš tady? Doufám, že jo. Doufám, že jí to vzalo se mnou. Jestli tam zůstala. No, dobrý. A teď musím dolů. Tady asi budou nepřátelé. Jdeme zpátky. Do auta. Nebo tudy. Pane bože. Musím k řidiči dokonce. Uf, teda dáváme to zabrat. Hlavně teda to ovládání, kdyby to bylo na myš a klávesnici normálně, tak by to bylo asi úplně v pohodě, ale tohle teda, to je hra ve hře. O. Pěkně. To bylo hezky. Styl nula. To se mi snad zdá. A jsem venku, tam, kam jsem se chtěl dostat. Tak. Alpy. Švýcarsko. Podíváme se, jak to bude vypadat. Intelligence has found the headquarters of Henry Gupta, a techno-terrorist now working. Nějaká pěkná silnice teda. V Alpách bych čekal spíš kopce, ale... Konvoj. Nějaký konvoj. Teroristický. Já si ho budu muset zničit. S tímhle mířením nevím. Q is waiting with your transportation just beyond the first barricade. Try to keep him out of the crossfire. No, uvidíme. Já to všechno odmáčknu a jdu na to. Tady jsem rozhodně nikdy nebyl. Jsem hrál tak první dvě mise, maximálně. Kdysi někdy. Ježíš, ona je tma, já nic nevidím, no tak to ne. To jsem se těšil zbytečně, co je tohle? Vesta. A mít se jo. Cože mám udělat? Randevu z Q a zničit konvoj. To je skvělé. Ale kudy, kam, to mi nikdo neřekl. Hele, co to je? Noční vidění. Jak to, že někdo, kde?
Jo, tam. Nějak si zčervenal hošánku. No, říkám, ty animace jsou pěkný. Co je? Ty, já čekám, že budou oni tam, a oni jsou tady v lese, parchanti. Šimane, on žije. Asi jednodušší ho prostě zabít normálně. No, zkusím stejně zabít na dálku. Už mě skoro zabil. On mě zabil, já ani ho nevidím. Tak jako nevím, jak s tímhle ho mám tady zaměřovat. No, že by to byla nejlepší taktika na světě, se říct nedá, mám lékárny. Ale žiju. Tamhle je člověk. Jsem přímo pod lampou a to se tady asi nepočítám. Ten mě vypadá, že nevidí, takže bych ho mohl udělat konečně. V klidu. Ježíš, to byla ona. Nebo ono. Prostě to kvé tam bylo. Pane bože, já když už mám radost, že někoho vidím a můžu ho beztrestně zastřelit, tak je to můj kolega. Co se bude dít teď? Restart, ne? No. Pane bože, to se mi snad zdá. Asi udělám zase svoji normální taktiku, nebudu tady šašit s tím nočním viděním. Parchant mě vidí. Já myslel, že mě neuvidí. Si můžu stupnout takhle blokovat za stromem, pak vylezu, zabiju, vymalováno. Tam je další. Zkoumám se za strom. Musím zabít tohodle, sakra. Žije? Růza. Já vím, že tam seš, prosím tě, musíš mě tady volat. Jak to sem? Tak, 4 náboje. Jak jsi měl asi nabít. Ale tady můžu nabít tak, že to vystřílím leda. Takže tamhle toho už zabíjet nebudu. To je ženská nebo chlap. To je to chlap. Dám jí vozítko s raketama na střeši. Tak já budu jezdit autem nakonec. Možná. Nemáš tady ještě medikit někde? Co je? Znič konvoj. Zmatečka. Troubení. Moment. Tak mám jít sem. Sem asi ne. Ale asi jo? Já nevím.
regeneruje. Aha. Mám dojem, že jsem měl jít zpátky. Asi ne. Počkat, tím se couvalo. To vůbec se couvá. Pesta. Autem si asi jedem. Jak to? Co to kecáte? A to nebyl konvoj. To byly zaparkovaný auta. Tak já nevím, co po mně chtějí, když mi ani neřeknou, kam mám jet. Ale zaměřovalo je to. A to snad zkusím ještě jednou. Naposled. A hned si to přepnu na ten samopál, jakmile ho dostanu. A nebudu tam běhat s tou pistolkou, se kterou nejde nic trefit. Tak. No, teď jsou zaparkovaný auta. Že bych měl jet dál. Rozhodně teď si vemu tu vestu. Tak, tamhle ten prďolá, co tady čepuje to pivo. Tak. Teďka sejmu nějakého dalšího prďolu. Blokuju za tím stromem, tak, teď je to lepší. Takže teďka tohle. Dobrý, a ty toho naproti, a tam ještě běží jeden. Slyšel jsem úloha, takže to je dobrá zpráva. Tak. Teďka. Sice nevím, proč bych měl jít doprava, nebo takhle dopředu. Když tady jsou cíle. A co když se tam podívám takhle trošku pěšky? Radši ne. Tady s ním pokecám a pojedu rovnou tam, k té značce. Uvidíme, co se bude dít. She now has improved machine guns, heat-seeking rockets and stronger armor. I think we should get along quite well. Do try and bring her back in one piece this time. Tak, jestli mi to hned failne, že mám jednu na druhou stranu, tak už se opravdu zblázním. Žádný čas tady nevidím, ten asi naskočí až teď. No. Mám opravdu půjdu. No, to je... Hořela střecha. Sakra mě rušli. Ty jsou lékárny. Sakra. To je tak jednoduchý, jak jsem si myslel. To já si potkala, já vím, ale... Jeho mám asi zastřelit jinak. Mám nějakou životnost, ale... Bývá. A už mám zase rakety. Nebo se ne. Nula. A jak šikmo na ní musím. Já bych měl za ní. Tak, ještě tři. On zvládnu. Přijel za šutr. Kárničku ze všech jsem si vzal, to je super. Teď najdu na bombu. No a raket, sakra, to musím někde asi sbírat. Bulldozer. Nechci. Tady je raketa. Jau. Jedna raketa ležela na zemi. Takže ale tady nemám nekonečného času na to. Když mi řeknou, nedokázal si je zabít včas, pravda. A má života. On ještě střílí kromě toho, že hází bomby. To není dobrý, to nepřežiju.
nějaký lékárničky bych potřeboval zjedat. Když já to ještě takhle blbě najdu, já můžu ho ještě jedet. Dali mi aspoň rakety. Nedali do prčic. Tady byly rakety, mohl bych tam zacouvat tohle. To už je rozsekám. Ještě by mi ujeli. Abych to nestihl, něco takovýho. Tak, raketa! Do prčic. Pojedu prostě za ním, čoudí. Prostě málo životnosti, ale v pohodě. Karničky. To prčí, co jsem trefil. Netrefil ani jednu. Tenhle je zrovna nějaký výdržný. Sjál jsem měl zacouvat na ty rakety. Jak to, že já? Teď už čoudil. Jenže to auto je hrozně blbě ovladatelný, to je strašný. Že bych to zkusil ještě jednou naposled, opravdu, když už vím jak na to. Kdyby to auto aspoň šlo pořádně řídit, tak si vemu ty rakety, vemu si všechno. No. Je to v klidu, já to ještě zkusím úplně, ale opravdu naposled. A ono... Prostě to dělá to zpomalený ovládání. Kdyby to nebylo zpomalený ovládání, tak zatočím normálně. Ale to je stejně jako s tím chozením. Tak. Jdu na to. Takže kryjte se za strom. Celé výdržný je teda, to musím říct. Vím, že dřív stačily dvě rámy. Někde na začátku do toho prvního nepřítele. Tak, takže se tady zaseknu mezi stromama. Je druhej, tamhle přiběhne další, já to vím. Zase jsem tady mezi stromama, proč ne, že jo? No, seber mi všechno životnost, ale no. Nemám náboje nebo co? No, tak to je super. Nula životnosti. Protože jsem si samozřejmě na začátku nevzal co? Vestu, ale to už je mi teďka asi jedno. Tak. Ale je zajímavý, že když jsem jel na tu druhou stranu, že to zaměřovalo tady ty auta, když by to mělo zaměřovat jenom konvoj. Takhle zbytečně vymakaný. Tak a teď. Jsem opatrně. S těma raketama, nebo já nevím. Stejně musím vystřelit všechny, ale tak, abych měl jistotu, že se trefím. Tak, dokulhám sem a jedem. Čím se jede, já už nevím. Křížkem, čím se normálně střílí, se teďka jede. Tady byla raketa a střílí se čtverečka. Nebo byl nějaký fichtl, na který ho vůbec nemusím plejtat. Ono to bylo. Protože mi to samozřejmě vzalo tu životnost, kterou jsem měl normálně. Tak jsem zase pohnojil. Lékárničky. Nejsou mi na nic. Tak ještě si. To asi nedám. To je pech. Já si tady musím mít rakety. Když tam nějaký budou, tak si je musím prostě brát. Jako třeba tuhle, co jsem si nevzal. To trefuje ho to vůbec, ta raketa. Když ho to netrefuje. Já nevím, teda mi přijde, že to já moc netrefuje.
Je to nějaký divný. Mám dvě rakety. Tady jsou lékárničky. Jsem na něj vystřílel. Pro mě min, do mě prostě ještě bude střílet veselé. Tak, ještě pět, no to nemůžu v životě dát. Raketa, lékárny. Ale kdyby tady byla hodně dlouhá cesta, já se tady mohl takhle léčit, tak by to docela možná i mohlo jít. To už jsem myslel, že mě to sejme. Já nemůžu jezdit blízko, on po mně pak pálí. No, musel jsem najít na to. No, nevím, kolik jich zbývá. To tam napsalo, ale já jsem si to nestihl přečíst. Čím už tři, kdyby náhodou jsem naslepo někoho trefil. Rakety. Couvnu, nevím, jsem říkal, že necouvnu. Tak uvidíme, jestli bude nějaký význam. No, tak jsem přesně. To jsem nečekal, že jí minu teda. Nečekal jsem, že mi ujede konvoj. Teda jako budu účinnější. Nebudu to komentovat. Tři lékárničky, asi jenom ani jednu, přitom se přes ně skoro jel. Kulomet je skoro účinnější než ty rakety. Tak. Já kdybych, no tamhle ležel zase, možná kdybych zničil ty buldozery, tak by mi to taky něco dalo. Jim. Tady je život. Ohoho, tak s tím jste nepočítali už ani. Já jsem zase nepočítal s tím, že oni někam dojedou, kam já nechci dojet. A zase toho posledního je. Vždyť jsem to říkal. Pane bože, za co mě trestáš? Ale to je všechno jenom tím, že jsem to na začátku dělal blbě. Takže ještě jednou, ale teď už opravdu naposled. A musím si na začátku vzít tu blbou. Vestu. A ne skončit tam s jednou čárkou. Takový nesmysl. A nezasekávat se do těch blbých stromů. To je taky docela důležitý. Takže jdu sem. Tady bych si klidně mohl vzít to auto. Vyřešit to, ale ne, já musím jít pěšky. Tyhle, to se nedá ovládat. Mrtvej, nejhorší, že já mezi ty stromy musím, abych si vzal tu zbraň. Což to je můj nudy teďka takhle. Tohle blbá. To asi není ten, koho jsem vždycky zabíjel. Takže to bude tamhle ten. Tohle jsem tam nechal minule. Minule vždycky. Pryč, nechám ho tam, toho posledního. Mám plnou životnost. Já mám sice vestu, ale plná životnost, dobrý. Tak. V autě třeba taky nemůžu mít vestu, ale možná že jo. Tak a poslední pokus. Ať se stane cokoliv. Kdyby se ta hra sekla, tak je to poslední pokus. Oh, grow up, 007.
nejdřív to zkusím kulometem. Mrtvo. Přijde, že to poslední je hodně obrněný. Tyhle jsou takový sumáci obyčejný. Nejdřív mám lékárny, ve kterých se mu kolik potřebuji. Do tyhle zatáčky ho nemůžu trefit. Tohle už hoří, jo, já jsem měl jsem s tím udělat. Speciální taktika, dáme tam rakety, které jsou k ničemu, lidi se budou snažit je používat a přitom stačí jít kilometr. Raketa. Tak si je teďka použijeme. Jako 4 rakety, aby začal hořet. Trošku moc, ne? Tak ještě 4 páprdy. Lékárničky tam byly. Ještě 3 páprdy. Ještě 2 páprdy. Lékárničky. Mňam, mňam. Nevím, proč jsem si jich nevzal víc, když se nepřejel, ale nevadí. Jednoho páprdu. Toho posledního, kterýho sejmu teď. Střílí jaký rakety, nebo co? Já brzdím, jeď, já potřebuji jet. Boha, no, to mi stříjí rakety, tak jsem vidět, že umírám. No, jednou umřít můžu, nevadí. Ty rakety, tentokrát se pro mě nevrací. To má parcha. Hoří. Dostal jsem ho. A ani jsem nestratil život. No, zase mi to dalo zabrat. Ale zase hlavně kvůli tomu ovládání. Styl 0, no. Tak nevím teda. No a je tady Hokkaido, jo, do Japonska. Tak ještě se podíváme, jestli to bude nějaký filmeček a jak to vypadá. Já myslel normální filmeček, ne briefing. A $3 million transaction was made between Carver and chemical expert Satoshi Segura just 2 days before a recent nerve gas attack in Yokohama. We believe Carver paid Segura to create this disaster, since tomorrow was teroristický útok v Yokohamě. To eliminate Satoshi Segura. He employs a large entourage of loyal henchmen, so remain stealthy as long as you can. Tak filmeček nebude, jo. Škoda, už dlouho nebyl. A je zase nějaký lyžování. Takže se uděláme nějaký slalom mezi stromama, respektive lese. Zase teď to vatrování. Dali brokovnici radši. Masakr, to asi nebude dobře, tohleto. Kdo zebral život? Tohle, většinou tam dávají bílou nebo neviditelnou zeď a teďka mě usmrtili. Když já nemůžu ani píchnout, ono jim to nic nedělá, se zdá. Vede tam. Štěstí, jo. Hlavně mě to zbrzdí, když já tady začnu máchat. Jo. Já nezačnu máchat, tak to dopadne takhle. Ježiši, uhni, lékárničky.
na kraji, abych riskoval život. A ne, neměl jsem riskovat. Tak. Tak to je konec. Takže to bylo. Zítřek nikdy neumírá, jsem teda umřel. Dostal jsem se do poloviny hry. Ale ještě bych to mohl někde savenout pro případ, kdyby náhodou někdy něco. Jestli to půjde, ale jo, hele, save game, takže zkusíme. Ano. Complete, tak možná. Možná se to uložilo. Jsem to mal spustil znovu, tak. No, takže co k tomu říct? Jako předchozí díl, podle mě tato hra je docela dobrá. Ale to nejhorší, co na tom je, je to ovládání. A nejenom, že se to musí ovládat na PlayStationovém ovladači digitálně, na D-padu, protože nic jiného neměl. Ale hlavně ten lag. Nevím, jestli je to způsobený emulátorem, ale podle mě asi ne. Podle mě to bylo asi tak normálně. Možná to ta hra nestíhala, ten PlayStation, tu hru. Ale prostě, i když člověk jenom jde a zatáčí, tak to má hrozný zpoždění a to se nedá ovládat. S tím autem je to to samé. No, ale jinak, jako kdyby to bylo z vlastního pohledu, by to bylo ještě lepší, protože tady, jak koukám z třetího pohledu. Říká se z třetího pohledu? Neříká. Z pohledu třetí osoby. Tak já vidím svoji postavu a tam mi blokuje kolikrát výhled, že kolikrát jsem neviděl, kdo je přede mnou. A taky těch nekonečno nepřátel to taky moc nevychytali. Který tam byli jenom někdy, někde. Ale zase se to snažili pomoct tomu hráči, že když zmáčku kolečko, když někde okolo je nepřítel a zmáčku kolečko, tak se i hned otočím na něj a mám ho zaměřený. Takže jsem to moc nevyužíval, tak proto mi to asi tolik nešlo. Ale aspoň tak. No a jinak by už mě čekal tenhle level, pak 3 a byl by to dohraný. No. Dokonce někdy. Já furt mám takový cuky to dohrávat, takovýhle hry, když jsem za půlkou. No ale uvidíme někdy příště. Tak zase, jindy. Čau.